Zdravím všechny. Tento výklad karet je pro raky na 22. srpna, což je čtvrtek. Takže tady je měsíc a čtyři meče, ďábel a čtyři pentakle a mírnost a eso of klacíků. A karta pro která, co nám radí, je vlastně stálý, neochvějný progres. Ta karta of měsíce, to je o cítění se zmatený, nejistý, neklidný. Ta událost nás nutí vlastně si sáhnout hluboko dovnitř do nás a zeptat se, co vlastně ukrýváme, co před čím možná utíkáme, co nechceme vidět, řešit a nějakým způsobem víme, že my jsme tady ten rak, který se vydává na tu cestu mezi těma dvouma zvířatama. Ta nálada se mění, to je ten měsíc. A my potřebujeme odpočívat, myslet o tom, o našem dalším postupu, jak vyřešit tu situaci. Co se týče těch vztahů, tady máme ty tři meče, takže to může být situace, kdy potřebujeme oddech, odstup, odpočinout si, vyřešení něčeho v těch vztazích, co jsme se cítili, jakože nás podvedlo, zasáhlo, bylo to bolavý, přineslo nám to takovou vlastně nejistotu v nás. Možná budeme se taky unikat do fantazie, snění, nevidění té reality, té pravdy jasně. Můžeme se setkat s tím, že nám někdo lže, že nám někdo nedá všechny fakta, že nás někdo chce vyvíst na, nebo nutit dělat špatný rozhodnutí zcela záměrně. My se dostáváme vede to do situace, kdy vlastně se uzavíráme a jsme jako přikováni do dělání, vlastně do nevhodného vztahu, máme nevhodné pokračování v nevhodných zvicích, jsme závislí. Já tady nemluvím o závislosti na alkoholu, přejídání, dívání se na televizi, hraní na počítačový her, užívání drog. Ne, já tady mluvím třeba jenom třeba si nevěříme. Třeba si myslíme, že nejsme dost dobrý, že se nemůžeme vymanit z toho vztahu, že nejsme schopní říct ne a necítit se vinni. Na něčem držíme v rukách, na něčem jsme příliš závislí, nechceme něco nechat jít. To o tom právě na to právě potřebujeme
ten klid, to přemýšlení, to odstoupení. Nemusíme se taky cítit dobře, takže bychom měli, jestli měli bychom jít a mluvit s doktorem nebo na, v této situaci. Ale kam se vlastně posouváme, což je ten pokrok pomalý, ale neochvějný, a což je velmi, velmi, velmi dobré pro nás, protože se posouváme tady od toho ďábla, od té závislosti, jak o tom vlastně přemýšlíme a hledáme ten měsíc. To je velmi karta, která nás říká, abychom vlastně to, o čem sníme, abychom to řekli nás, abychom zatím šli, abychom si to opravdu uvědomili, že to je možné udělat. A to je tady ten čtvrtek, vlastně to je taková jako první začátek nového života, což je velmi pozitivní karta, protože my jdeme tady od té závislosti k mírnosti. Nacházení trpělivosti i sami se sebou. Zahájit vlastně ten nový první step k tomu novému životu, k tomu začátku. Máme v sobě oheň, ale ten oheň je mírný. A máme takovou, nacházíme takovou balanc tady se vydat na tu cestu. Je to, mícháme dvě věci dohromady. Dostaneme se do takového stavu, když si říkáme, já nemusím odpovědět, tady já si myslím, že ta mírnost, tohle je znak of komunikace, možná internetu. A my si budeme říkat, no my nemusíme odpovědět na ten e-mail hned. My to můžeme počkat, můžeme si to přemítat, můžeme si to rozmyslet. Jo? Nikdo nás k tomu nemůže nutit, abychom všeho nechali a odpověděli hned. Co my si musíme uvědomit naši cenu. Jo? Musíme My jsme v takovém stavu, kdy budeme jako zmírňovat to náš vnitřní hlas, který je negativní a nutí nás dělat věci, které víme, že nás drží zpět. Je to, jako kdybychom udělali dohodu s tím naším vnitřním kritikem. Tam vždycky bude ten vnitřní kritik, který nám bude říkat, že nejsme dost dobrý a tamhle ten je lepší, ale my se dostáváme do takového stavu, kdy si řekneme tomu vnitřnímu kritikovi mlč. Když mlč, protože já se teďka potřebuju soustředit na to, jak pokračovat, jak se můžu stát lepším. Já se potřebuju soustředit na to. Takže mějte se hezky a to je všechno ode mě a uvidíme se zítra. Naschledanou.